Českého lva předávají muzikanti a herci Jakub Prachař a Vojtěch Dyk. Dobrý den. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady něco nehraje. Já jsem si myslela, že přijdete v tepákách. Děkujeme za optání. To se nám hodí. My jsme to chtěli vysvětlit. My jsme zjistili, že od určité doby začali tepláky nosit všichni. A jak se to stalo takovým trendem. A my jsme chtěli vystoupit z řady. Z řady. A proto teďka propagujeme nový druh zboží a to je kšando kravata. My to šijeme kousek od Pelhřimova, kdyby někdo chtěl kšandokravata.cz, objednávky přijímáme už teď, děkujeme. Tak to je tak na vysvětlenou. Ano. Já ne... Nosí to i ženy? Ženy to nosejí různě po těle, zavěšený. Vojto, víš o tom, že jsi na nominačním večeru byl vyhlasován jako za muže, s kterým by nejraději lidi šli na večeři? Předpokládal jsem to. Dobře, a umíš si tipnout, kolik, jestli hlasovalo víc mužů nebo žen? Mužů. Předpokládal jsem to. Dobře. A kdo byl nominován?